Strana 5, cvičení 5, přečteme si zadání, vypočítejte. Vidím zde už náročné příklady na pamětné sčítání a odčítání do milionu, tak musíme počítat pěkně pomalu, abychom nic nespletli. Jdeme na to. 324 516 plus 35 000. Nejdříve při počtu 10 000, a potom 1000. Takže to je 320 plus těch 30, 354, 359, 359 tisíc. A tady se nic nemění, protože tady jsou nuly. 516. 324 516 plus 235 tisíc. Takže tady už připočítávám 100 tisíce, takže to je... 559 tisíc, 559 tisíc, a tady se zase nic nemění, protože tady jsou nuly 516. Tak a tohle to teda je. 324 516 plus 235 459. Tak jedeme. Tohle to je 500 padesát devět a teďka přičítám i stovky devětset šedesát 9. Ještě, že tam nebylo nic přechodem. Tak, teďka sloupeček na odčítání. 894 tisíc, 421 minus 21 000. Takže minus 10 000. 890, to je 74 bez jedné. 3 873 000. 873 000. A tady jsou nuly, takže 421. A pozor. Odečítáme tady i 100 tisíce, takže 894 421 minus 521 tisíc. Takže minus 500 tisíc to je 300 minus 20 700 minus 1 tisíc. 3000 a zase se tady nic nemění, 421. Juj, a tenhle ten náročný 894 421 minus 521 328. Tak, a teďka bez minus 500 300 minus tady 70 minus 3 teďka tady máme 400 minus 300, 100, 200 minus, ne, 20 minus 20, to je 0, a teďka, aha, 21 minus 100, takže ještě minus 8, takže musíme jít, musíme jít dolů, takže to je bez, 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 bez jedné a bez sedmi, tři, takže tady si to smažu. To bylo s přechodem. Není tam stovka, ale jenom 93. Tak, pozor na tenhle ten příklad. To teda z hlavy není úplně lehké, no ale musíme to také zkusit zvládnout. No a C nechám na vás, takže kousek papíru a počítejte. Za chvíli, na chvíli si přerušte video a ukážeme si za chvíli řešení. Tak máme, zkontrolujeme to, co jsme vypočítali společně, a především tady na konci. Jo, tak a teďka diktuju výsledky. 814 758, 288 326 a 287 491. Takže přátelé, pokud tady už neděláte chyby, tak vám mu musím říct, že jste udělali hodně veliký kus práce na zlepšení pamětného sčítání a odčítání a pokud se vám ještě někde něco nedaří, nevadí, když budete počítat další a další příklady, určitě se dočkáte nějakého zlepšení.